Jirko, pokud se nepletu, tak si dal za cíl dát letos 2 góly, tak už máš splněno. No, tak to je pravda, no. Tak asi budu muset navýšit cíl. Je to velká úleva, že se vám konečně povedlo vyhrát? No jasně, bylo to hrozně dlouhý, těch 7 zápasů, už to na nás leželo, všichni jsme to cítili a moc jsme to potřebovali, takže super, že jsme vyhráli. No. Jak bys ten zápas s Příbramí zhodnotil, byl poměrně divoký? Určitě, tak pro diváka asi super, padlo 5 gólů, ale my jsme zbyteční nervy jsme s tou udělali, dali jsme rychlej gól, pak nechali jsme vyrovnat, myslím, že to bylo no, zbytečně, jako musíme to zavřít a dát jim na 2-0 a už to dohrát prostě. Z jakými pokyny jste šli do druhé půle, protože hned ještě v první minutě se vám povedlo střelit, respektive tobě gól? No dát gól a vyhrát. No. Pomůže tahle výhra k tomu zbytku podzimu, příští kolo jedeme na Duklu, pak doma Hradec? Tak já doufám, že jo, že nás to psychicky zvedne, protože jak jsem říkal, už jsme to cítili, dlouho jsme nevyhráli, takže určitě nám to pomůže, ten týden se nám bude líp pracovat a bude taky uvolnější. Příbram nebyla úplně jednoduchým soupeřem, zvlášť při standardních situacích, jak se vám bránili ty jejich signály? No my jsme o tom věděli, že jsou v tomhle tom silní, připravovali jsme se na to celý týden a potrestali nás toho, takže v tomhle tom si musíme zlepšit a ještě jsme pořád neskušený tým, takže musíme na tom zapracovat. Jak jsi zužil konečně vítěznou děkovačku? No, užil jsem si to moc. Dlouho jsem si to takhle neužil. Martine, konečně výhra, jak velká je to úleva? Úleva je to obrovská, protože po těch neúspěších vlastně jsme potřebovali bodovat naplno. Když se nám to nepodařilo v Budějovicích, kde si myslím, že jsme to měli výborně rozehrané, tak jsme chtěli za každou cenu dneska. Tak jsem strašně rád a strašně se mi ulevilo, že jsme to dneska zvládli. Jsi hlavně rád, že jste ty zlepšené výkony konečně podložili výsledkem? Přesně tak, no, přesně tak. Myslím si, že za Bloncem třeba jsme navíc neměli, to bylo tak naše maximum, ten bod uhrát, ale v Budějovicích jsme měli vyhrát. No a zaplať pánu, že dneska jsme to zvládli, protože kdybychom dneska nevyhráli, tak ta situace už nebyla vůbec dobrá. Jak bys ten zápas hodnotil, protože Příbram určitě nebyl jednoduchým soupeřem? Bojovný zápas, Příbram dobře bránila, věděli jsme, že budou vycházet ze zajištěného bloku, ze zajištěné obrany. Dopředu mají nepříjemné hráče breakový, takže na to spolíhali, no a samozřejmě na standardní situace, že trenér Tobiáš, co si ho pamatuju, tak na to hodně spolíhá. Dneska nakonec ze 2 nám dali taky 2 góly. Na krku máš Krabance, jak moc to bylo tvrdé utkání? Tvrdý to bylo samozřejmě, no, takže z obou stran, ale tak když člověk rozdá, tak musí mě ty přijmout, takže tam máme z nějaký potyčky zrovna. A jak jsi zúžil konečně vítěznou děkovačku? No, já jsem si užil moc, no, tak hlavně bych chtěl, aby byla častější, aby byla prostě, aby jsme ty zápasy zvládli daleko líp než předtím a ten výpadek takovej, aby už se neopakoval. Teď jedeme na Duklu, pak nás čeká doma Hradec, je tohle to vítězství takovou tou správnou motivací do těch dalších zápasů, těch zbývajících zápasů na podzim? Tak každý vítězství by mělo být tou motivací, takže my máme těch motivací víc, si myslím, tak doufám, že budeme pokračovat jako dneska.